Vážení a milí přátelé, tak ono se schyluje k podávání léčků. A kocourek si vlastně Dušánek dává pozor, když něco takového přichází. Nicméně, pojďme si říct, že přišel jako chudáček, že určitě na první pohled je to chudáček, ale my jsme přibrali jsme přes kilo. Nám se to těší, že chlapeček papa. On přišel s krevní bakterií, bez zubků, stařinky, zubožený, zvýšené hodnoty ledvin, zvýšené hodnoty jater, zoubky nikde, plíseň na těličku. Prostě když už, tak už přidávalo se jednou k druhému. 3 bakterie, docela zásadní, vykultivované v čumáčku. A to není žádná legrace, protože samozřejmě může zůstat chronická rýma a tak dále. Musíme se zbavovat jednoho problému po druhém. Protože byť by mu ta léčba zabírá, tak každá ta bakterie funguje jinak. Někdy ty kočičky zůstávají chronicky nemocné. Pro nás je důležité, že chlapínek papá, že je úžasný, že opravdu má chuť jíst, že se zbavuje potíží a my mu budeme přát, aby se měl velmi, velmi dobře, protože tam jsou ještě další události, které se dějí v tom tělíčku. On je FELV pozitivní PCR zkouškou, PCR metodou, vlastně potvrzený, to máme z diagnostické laboratoře. A v podstatě v rámci sonografie bříška, protože on tam měl jaterní hodnoty zvýšený, takže jsme zkoumali, jestli něco náhodou v bříšku se neděje, radovali jsme se. A pak se ukázalo, že má v bříšku asi nějaký útvar, nebo asi on tam ten útvar byl, ale samozřejmě nevíme, co tam je, proč tam je, jak tam je a tak dále. A jinak se nám to tělíčko krásně zakulatilo, vyčistilo a my vždycky říkáme, že každý to zvířátko má svůj čas. Jak kdybych vám ho ukázala z boku, tak byste viděli, jak on je vlastně, jak on je chlapeček, jak on obrůstá, jak postupně měl vyhulenou, vystříhanou vlastně srst, dredy, ocásek vystříhaný. Tlapičky jsme ošetřovali, protože on přišel opravdu ve špatném zdravotním stavu. No a uvidíme, co nám přinese čas, protože vždycky si říkáme, že když to zvířátko je v teploučku, má plnou mističku, tak je to pro něj důležitý každý ten prožitý den v pohodičce. A že ono vždycky to zvířátko vám samo ukáže, jak se budou vyvíjet ty události dál. Takže přátelé, mějte se parádně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase, Dušanek vás zdraví. Tak my jsme se předvedli s tou rýmičkou teďka, za myslím poslední 2 videjka, ale je to o tom, že opravdu musíte pobírat jedno po druhým a nikde není psaný, že nezůstane chronicky nemocný. Ale je krásný, je úžasný, papa opravdu zesílil, úžasné zvířátko to je. No, takhle krásný seš, krásný. A co se týče ošetřování, tak je to s ním teda takový jakoby záludnější, protože on se nenechá moc ošetřit, on nám to moc neulehčoval, co se týče veterinárních vyšetření, ale dalo se postupně, jedno s druhým se řešilo a tak dále. Tak jo. A pochází vlastně z místečka, kde se přitoulal, tam se začal ukazovat jedna paní, tam dávala papat, ale viděla, jak je to chudáček, tak skontaktovala vlastně útuleček a tak se dostal kocourek prostřednictvím zase dalšího útulku k nám do srdíčkova. No a tam v těch místech, kde vlastně se Dušánek nacházel, tak tam zemřela před vlastně 2 týdny, než se tam Dušánek ukázal starší paní a je možné, že Dušánek byl její kocourek, těžko říct. Takže přátelé, ahojte, mějte se parádně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase, šešulku budeme hladit, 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 krábat.